Ahoj děti. Podíváme se na stranu 4, prázdný čtverec, cvičení 1. přečteme si zadání. Napiš kolečka a napiš čísla 1 2 3 4. Co budeme počítat? Budeme počítat šest různé šišky. 1 2 3 4 napiš stejný počet koleček 1 2 3 4 číslo, které tomu odpovídá, číslo 4. Ale jestli pak víte, ze kterého stromu jsou tyto šišky. Hm? Rostou nahoru a jako jediné rostou nahoru na jedli, takže tohle to jsou jedlové šišky. Další šiška, ta je tady sama, jediná, jedna, jedno kolečko, číslo jedna. A jestli pak víte, aha, tohle to je borová šiška, takovou najdete na borovici. Další dvě malé šišky, dvě kolečka, jedna, dva, odpovídající číslo. Dvě a tyhle ty šišky, no ty jsou z modřínu. Oni jsou malé a ty jehličky tvoří takové štětínky. No a ty poslední, jedna, dva, tři, jedna, dva, tři, odpovídající číslo, tři, tak ty najdete na smrku dlouhé, porotáhlé šišky, které visí dolů. Hmm, tohle bylo hezké cvičení. Naučili jsme se různé druhy šišek a ještě jsme počítali.